Čau, dneska jsem tady společně s Popcornem. Čau, Pope. Ahoj, Business John G. Ano, děkuji. Business Počkej, John... ty se tady jmenuješ Cement, měl bys si to změnit. Ano, já se tady jmenuji Cement, ale pěkný výběr auta, dneska tady jsme oba s Fordama. Já tady mám svůj RTR White Body Drift Mustang, který je skvělej, mohli jste ho vlastně získat, když jste projeli jednu nedávnou sezónu a jediná nevýhoda je, že má jenom 4 převodový stupně, takže nemůžete driftovat v úplně vysoké rychlosti. Ale to není ten důvod, proč točíme dnešní video. Dneska bychom vám chtěli ukázat, jakým způsobem byste si mohli s vašima kamarádama zahrát eliminátora v multiplayeru, protože my jsme přišli na to jak, i když to není oficiální věc ve Forze. Čekáme na to a doufáme, že by snad mohli přidat nějaký kooperační mod, ale dneska si ukážeme, jak to udělat. To úplně jednoduchý, stačí být spolu v konvoji, to vidíte vpravo nahoře. Napojíte se tam normálně, že dáte escape a tady na tom políčku dáte prostě napojit se na vašeho kamaráda. Dojedete na tady to místo na mapě, jo, který je přímo tady. Jo, tady máte řeku, tady to je, určitě to všichni víte. No a když budete mít možnost zmáčknout enter, tak ho jednou zmáčknete, to nemusí být úplně. Počkej, já tam ještě nejsem. Pohodě, Popcorne, já to... Trošku stresuju, sorry, no. A teď tady máme menu, chceš opustit konvoj a najít relaci. Vy se svým kamarádem se napojíte takhle přes Discord, TeamSpeak, Skype nebo cokoliv, můžete klidně přes potrubní poštu, když budete dost rychlí. No a Pope, seš ready? Máš tam tady tu větičku? Mám tam tu větičku a teď je mega důležitá část s tím odpočítáváním a já rád bych podotknul, že musíte počítat s odezvou, kterou má Discord nebo vaše prostě potrubní, jako komunikační ano. Potrubní zařízení. Jo? Ano. Máme vyčekováno, že Discord má nějakých 225 až 227 milisekund, takže musíte odpočítat. Plus minus, ne úplně přesně, to prostě orientačně, že jo. Jo, takže tam musí být malý zpoždění, jo. Právě, tak jo, tak pojď. Tak to odpočítej. Ok, tak 3, 2, 1, teď. Jo, měl jsem to tam, fakt? Tebe trošku spožděný, jo. Ok, tak ti pádem je to v pořádku. V tuhle chvíli vám to nahoře vypíše, hledá se relace pro eliminátora a je důležitý, abyste nechodili pryč z té hry, neodjížděli pryč a nedávali escape. Protože ve chvíli, kdy dáte escape, tak vám to nedává takovou prioritu, jako třeba vašemu kamarádovi. A všechno to ale záleží stejně na tom, jak moc jsou vytížený servery, protože když to hraje hodně hráčů, tak máte menší pravděpodobnost, než když to hraje méně hráčů, takže občas můžete dát escape a nemusíte se tím vůbec stresovat. Každopádně my teď počkáme, většinou tak třeba minutu až dvě a je to hodně daný taky rychlostí připojení, protože třeba já mám fakt hodně rychlej počítač a zároveň hodně rychlý připojení, ale tím pádem mě to napojí jako prvního. No a třeba Martina Pupse, který to občas s náma hrává, tak nemá tak rychlý připojení, ani tak rychlý počítač, takže se napojí i po tom, co my už třeba... Ty jsi zmizel. Ano, protože mi to nalezlo relaci 20 ze 71 hráčů. Okay. No, že to teďkon nalezlo tu relaci vlastně vůbec neznamená, že vás to tam ještě nenapojí, jo? Ono tam je docela velký časový rozmezí, kdy vás to tam ještě může napojit. Takže pokud, pokud vám to napíše, že to nalezlo třeba 50 ze 70 hráčů, tak už to je celkem blbý, protože máte menší pravděpodobnost. Ale my jsme teď v té nižší čtvrtině. Už taky. Nice, tak to bychom mohli být spolu. Dobrý, vybírám. Spavneme se oba dva na stejném místě. Tak dáme letiště. Ok, letiště. Ok. Takže no, tím jsme chtěli rychle říct to, že když někdo už bude ve hře, tak to nemusí znamenat to, že ten druhý se tam nenapojí. Může se tam připojit, protože tam je třeba ještě málo hráčů. Přesně tak. Pak se to dobře jako zjišťuje podle toho, jak je zóna nebo kolik je řidičů a tak, to ještě uvidíme. Je to tak. No a teď budeme doufat, že nás to opravdu hodí do stejné relace. Nejlíp se to poznává podle počtu hráčů, anebo podle toho action baru, kde to píše, kdo koho vyřadil, kdo si vzal jaký auto. No a nebo se prostě spavnete na stejné místo. Jako třeba my jsme teď šli na letišti, jsi už spavnutý? Jo. A počkej, jakže jsi přijel za mnou? Počkej. Nebo tady jsou tři auta. Počkej, kdo je kdo? Ne, to jsi ty, nazdar, ale tak... budeme troubit, netrup. Hlavně netrup, pojďme vedle sebe, nějak, o ne, ten týpek nás jde. Ne, on tě vyzval, ok, jo. Je to na tobě. Ok, jedu. Je to na tobě. Jak nikdy, jedu. Je to na tobě. Dobrý, to zvládnu. No, já si vezmu tamhle to auto, který tam prostě zůstalo. Mhm, pohoda. Jen tak, no nice, trojkový Lancer, jsi první aspoň, nebo ne? Jo, jsem. Dobrý, tak to je v klidu. Jako já na tom teď nejsem úplně moc dobře, protože ten týpek začal přede mnou a možná naše první hra bude fail, ale to zjistíme.
To je bohužel nevýhoda toho, že když hrajete PUBG, tak vás váš kamarád může revivenout. Když hrajete tohle, tak tady nic jako revive není, samozřejmě. Se může kolem vás driftovat tam, kde jste zůstali a smát. Právě. A tím může uctít vaši památku. Ano, po vašem může volantu. Prostě zmáčknout F-ko, samozřejmě. Zkusil jsem to. Hele, mám Raptora, no, teda. Hele, já jsem v Ferenburgu, kde se potkáme? Okay. Hele, tak já si hodím mapu. A můžem se potkat... Já tady ještě závodím, takže klidně, jestli pojedeš směrem do Edinburgu, tak můžeš. OK, tak já jedu směr Eddy. OK. Zatím. Třeba najdu nějaký auto, protože mám Raptora 17, jo, a to fakt nechceš, jakoby. Jsem tady projel jednosměrkou, jako největší chuligán. Ty. To ale ničemu nevadí. Třeba pro tip, jo, ve městech se mega vyplatí používat ta navigace. Nejde jezdit rovně, nejde. Jo, přesně, hlavně kolem toho Eddy je taková zeď, která nejde probovat. Jo. A na tý už jsem tolikrát jako skapal. Jo, já taky. že jako ve městech přesně podle té navigace, no. Já taky. Dobrý, já mám čtyřkovej Lancer. Okay. Takže je to vlastně ten starý z roku 99, já nevím kolikátka to je. Já jsem řekl sice čtyřkovej, ale myslel jsem auto level 4. Protože upřímně tohle, to asi... Nebo že by to byla taky nevím, upřímně, pokud víte, co je tohle za Lancer, jaká generace, napište to. Teď jsi zastavil? Ne, ale zpomalil. A jsi to v parku? Ty? Jo, to jsem já, netrup nice. Hlavně, jo, netrup. Okay. Hlavně netrouby. To co máš. Jo, šestka, myslím, OK. Myslím si, že jo. OK, nice. Hele, tak kam vyrazíme na výlet? To je dobrá otázka. Máš nějaký plán, kam by ses chtěl podívat? Pro auto. Dobrá, tak ti jdeme se na pojďme najít auto. Yes, pojďme najít auto. Jdeme najít auto. Tohle je dobrý, prostě můžete kruizovat s vašima kamarádama jen tak. Hustý by bylo, to by se mohli udělat do dalšího videa, pokud budete mít zájem, aby jsme vyzkoušeli... Co prosím tě děláš? Já jezdu první. Dobře. Já mám úplně geniální nápad. Co prosím vzít co nejvíc lidí a zkusit je napojit do jedné relace eliminátora? Že třeba vzít, já nevím, plnou skvadru, jako 10 lidí, nebo kolik se sem vejde, a se všema se napojit do eliminátora. Je není to třeba... Nelegální? Já si myslím, že 100%. Pokud byste chtěli, aby jsme něco takového vyzkoušeli, určitě dejte like na tohle video a napište nám to do komentářů a my to když tak vyzkoušíme do budoucna. Protože by to mohla být fakt sranda. Vem si, yes. Že nás to napojí třeba v 50 lidech, no a z toho bude 10 našich hráčů. Jo, to by bylo hustý, jako by to bude jako naprosto geniální. Lancia Delta, nice. Já jsem si říkal, že po té dálnici toho asi moc nenajdu. Takže jsem si sil mimo dálnice a už mám lančí, parádička. Okej, okay, parádička. Dobrý, takže máme trojku a čtyřku. Jo. Co je náš cíl? Dostav se do top 10, ne? Tak jako nejlepší by bylo, kdyby ten první jeden z nás vyhrál a ten druhý byl druhý. Ale... Jako to se nám ale jednou podařilo. My bychom se možná mohli dát i vlastně záznam ze streamu, pokud si vzpomeneme na to, kdy to bylo, protože já upřímně už vůbec nevím. Ale jeli jsme přesně takhle s Popem a Pop byl první a já jsem dal druhý. Takže to bylo jako fakt hustý. Já jsem nakonec nějak předjel, protože ty si říkal, já nepojedu po silnici, já pojedu Jo. Já jsem offroadem. Jo, a tam jsem tě nějak předjel, no, zrovna. Jo. Hele, auto vůbec před náma, jenom jako zpátky. Modrý kouř, jedu se tam podívat, jestli to není nějaký vyšší level. Jasně. Hele, to čtyřka, pojď, kam je to úplně stejný auto? Tam je hrozně moc lidí. Pojď, vem si ho. Počkej, tam je hrozně moc lidí, to auto tam není. Jo, jak on si ho ten týpek vzal. Porsche Macan? Počkej, cože? Ne, ty jsi tam... vyzvanej? Jo, já jsem vyzvanej. Já jsem zdrav. Okej. Okay. Já jsem asi v háji. On se ho totiž bral ten týpek, který tam brzdil. Jo. A já mám špatnou zprávu, je proti mně jedno z nových aut, což je offroadový miníčko, který je by the way jedno z nejlepších aut z té kategorie, jakoby z levelu 4. Je to podle mě jedno z nejlepších aut, protože je extrémně rychlý. A když vyzvete i nějakou slabší šestku nebo sedmičku, tak jste normálně schopný ho dohnat. Podívejte se na to, jak ujíždí. Ale jako absolutně. Já nemám vůbec šanci. Jako jedu proti tomu tvýmu Evu a mám lanči. To by si mohl zvládnout. Jo, jako zatím vedu ještě, ale... nic moc. Hlavně se blížím směrem k Edinburgu a nevím, kudy tam vjet, abych se nezasek vozeč, jo. To já hrozně doufám, že tenhle týpeček se teď zasekne, ale vypadá to, že prostě prohraju. Jo. Bohužel. Počkej, vy jste vedle mě asi. Jako fakt?
Já jsem právě prohrál. Jedete kousek za ním? Ne. Bylo to na cestě ten cíl? Na kolejích teda? Ne, nebylo. To byly jediný dva závodníci. Okay. První hra se nepovedla úplně tak, jak bychom chtěli. Ale tohle je vlastně jediná nevýhoda. Když hrajete s kamarádama, tak v PUBG bych v tuhle chvíli mohl spektátovat popcorna. Tohle není úplně oficiální způsob, jak to hrát, ale bohužel. Takhle s to můžeme maximálně vzájemně streamovat. Jdeme na další hru. Jsem ready. Tak pojďme. 3, 2, 1, teď. Slyšel jsem lehkou prodlevu, to by mohlo být přesně. Přesně tak. Jinak já jsem to pěkný... slyšel přesně, což znamená, že vlastně, když já jsem to slyšel přesně, když ty odpočítáváš, tak by to mělo být top. A ty bys měl mít lehkou teoreticky, prodlevu. Teoreticky, jo. Jsem si řekl, že ta Fiesta není vhodná, tak jsem si vzal tato. Jako tohle je na zimu určitě o něco lepší. Už tady kruizuju. Já... Jsem na 47 hráčů. Tady, účastní se mnoho řidičů, odjede jeden. Jsem tu. Kde jsi? Já jsem u takový té věže kontrolní. 50 hráčů, arena 51. Za 12. 51, 10, 9, jo. 52. Jo, tak jedem. U jaký kontrolní? No, normálně na tý runway. Jo, tam. Tady je řídící věž. Hej, tak teď se asi stalo to, že máme úplně stejně. 55 hráčů. Jo, arena se zmenšuje. Tak počkej, pojde... Jo, my jsme byli spavnutí na sobě totiž. Asi jo. Trip do zóny, jedem. Tak jo, kdo trefí strom. Okej, tak pojď. My jsme to pobíjeli oba dva. To bylo těsný. Yes. Kámo, tady se mi stala nejlepší věc. Napravo od nás je golfové hřiště. A já jsem tam našel Volkswagen Golf. Jedem tam. A já úplně první, nic. A celý chat, lol, golf na golfu. A jenom, co? A pak by to došlo. Yes. Vlak. Kdo narazí do vlaku, je dobrý. Netrefil jsem, já už jdu pryč. No, v pohodě, dobrý, tak já jdu taky. Já už nechci být dobrý, mně stačí být perfektní. Jo. Chápu. Dobrá, v pořádku. Nemůžu nic najít. Jak je noc, tak se hrozně blbě spotuje cokoliv. Jo. Ještě když prostě... To seš ty na té silnici tady? Ne. V miníčku? Ne, já jsem v lese. Okej, okay, tak jedu duel. Okej, jeď. A teď jenom, ne, to jsem já. Nejvíc halus bylo, když jsem takhle jako jel přesně tuhle taktiku s Martinem. Ale netýmovali jsme, že jsme nebyli spolu. No. A my jsme se prostě vyzvali, ale nevěděli jsme o tom až do té doby, než jsem ho vyřadil. Okej, okay. Pamatuješ, jak ty jsi na mě čekal na tom kopci a já že hej, já tě přeskočím. A když jsem tě přeskakoval, tak jsem na tebe zatroubil. Ano, to ale mě to vyzvalo. To si pamatuju, to bylo skvělý. Já jsem jako myslel, že na tebe zatroubím přátelsky, že jo? Jo, no, samozřejmě, jak jinak. Zdá se mi to nebo začíná den? Jo. Tak začíná den. A já jsem v takový tý vlakový jsou stanici. Tady jsou auta, tady je nejvíc aut, kamo. Jak je taková ta LEGO Champions, jak se tam startuje. Tak no, je tady osmičkový Wrangler, kámo. Počkej, pětkový co? Pětkový TRX. Jo. Co? Osmičkový počkej, Wrangler vlaku. Já jsem hned u toho. Je to tam ve prostředku víceméně, tak je osmičkový Wrangler. A proč jsi to nevzal? No já jsem v duelu. Aha. A ještě je tam pětkovej Ram Rebel, tak já si tam pro něj pak dojedu, když tak mi ho tam nech a vem si tu osmičku. Hele, no, yes, Jeep Wrangler, osmička, baby, no. Mám to. Takže děkuju. To jsem ještě neviděl v Eliminátorovi. To je nový auto Wrangler. Tohle totiž. Nice. A není špatný, je extrémně rychlý a je to silnější než třeba některý jako devítkový. Hustý. Takže tohle je třeba dobrý auto na výhru celkovou. A já tady čekám vedle toho Rama Rebel, je tady pořád. Tady je ten traktor, nebo co to je? Nevím. A kde seš, jak se daleko? Už jo, to jsem já. Nebo to nejseš ty? Teď. Jo, jsem za tebou. Tohle seš ty? Jo. Jo, dobrý, tak se ho vem, tady je napravo. Tady, koukám na něj. Jo, já ho tam koukám nevidím. Jo, teď přijel přede mnou. Teď na něj koukám. Jo, už ho vidím, nice. Dělím se ho nejzbizí. A tady je hodně aut, já se podívám, jestli tu není něco lepšího. Kámo, takových aut naspavnovaných, to je možná naše nová jako oblíbená. Přesně. Ale ono z toho hrozně blbě jako určuje. Je to fakt jako podle mě náhoda. Jenom čím víc jakoby tam je různých závodů ve Forze klasických, protože
ono to je postavený na nich, tak tím větší pravděpodobnost. To je RS2, to ne. Jo, tak to dobrý, nic. Takže máme... Takže máme takovýhle dvě auta. Yes, to nice. Před náma další auto. Yes, hlavně netrub. Ne, asi jenom, ahoj, Pope. Zatroubili bysme si. Hej, co se to tady děje? Tady je nejvíc aut třeba. Jako jo, no. Hele, dvojka, Nissan GTR, kdybys chtěl. A asi, to někdo vzal? To někdo vzal? Nebo to zmizelo? Tak je tam. Jo, tamhle ještě další auto nahoře na kopci. To asi zmizelo? Asi jo. A tadyhle ještě další, úplně na kraji zóny. To, ten Wrangler je hrozně dobrý, jenom strašně driftuje. Raptor. Tak to otáčím. Okay. Já bych se dal klidně nějaký závod, že bych jel ještě na devítku. Fakt jo, chceš to riskovat? No. Jako asi jo, veď, proč ne? Tak jdem hledat enemáky. A tak ty bys taky mohl, že jo? Jo, jako já určitě chci, jenom mě překvapuje, že ty to chceš ještě riskovat, no. Jo, tak jako... Hele, tady jsou nějaký týpci. Já vezmu jednoho, ty druhý, jo? Okej, tak jo. No, tak to nechci. Ne. Oni už se vyzvali spolu, je to v pohodě. Okej, to jsem docela rád. To bylo miníčko, protože... proti sedmičce a já úplně říkám, teď bych si vzal to miníčko a teď to je jenom ta sedmička, že? Okej, pojďme mu to zkazit, tý sedmičce. Kde? To je ten druhej, teď je u tebe miníčko. Okay. A tady před náma ta sedmička. A jo, může jo, pak jo. Zazávodit to miníčko. Yes. Jenže já vás nebudu stíhat, co on měl sedmičku nějakou, ne? Jo. Já mu jedu. Ej, to je Aventador, nebo co to je? Počkej, co? Ne. To bude Bentley, ne? Jo, to bude asi Bentley. Oh. Kámo, ten můj skok? Cože, jak jsi jako přeskočil? Kámo. Já jsem si říkal, skočil jsem fakt hodně. Tohle auto je extrémně rychlý v offroad. Hele, tam někdo jede. Tak já ho jdu vyzvat. Jo, okej. Co pak to je další Ram Rebel? Jo, já teď závodím proti tomu tvýmu autu. Nice. Oni tam ty mi ujeli, takže já jedu někam pryč. Dobrý, tak já jedu. Tak. O ne, tohle je hodně zákeřná zóna. Víš, kde je? Na té hoře a já si myslím, že to je ta zóna, která je v tunelu. Já tady radši pojedu aspoň trochu podle zóny. Ale já tady mám úplně extrémně dobrý auto v offroadu, takže ten týpeček bohužel nemá šanci. Nebo pro mě bohu dík, samozřejmě. Jo, tady jsem měl taky úplně boží ending, tady jsou šutry schovaný a můžete hrozně dobře prohrát. Ale ne teď. Hele, mám Funko F9, což je extrémně rychlá bugina. Tak to je velký špatný, Honzo. A co se stalo? Mě vyzvalo Ferrari. Ne. Já jsem možná trochu downgradoval, protože tahle bugina je extrémně rychlá. Jakože představ si fakt rychlý auto a tohle je rychlejší. Ale nedá se úplně dobře ovládat. Takže to je takový jakože, jako se snažíš tak. Kámo, já jsem porazil Ferrari. Jako fakt? Takže bereš Ferrari? A já jedu, kámo, devítkový versus osmičkový. Asi se jedu pro desítkový auto. Kolikátka je to Ferrari? Pope? No, mě vyzvalo Ferrari, já jsem ho zvlád a teď mě vyzval týpek. A on měl dobrý spawn a já to asi prohraju. Ne, Pope, neříkej. Jo, oni jsou ty zóny strašně krátký, víš co? A počkej, jak daleko zbývá? Ona se už zmenší zóna za chvíli. Ale teď nevím, jsem dojel ten závod a nevím, kdo vyhrál. Ne. Ne, já... na 11. místě, po mě porazil. Jako fakt, ne, jo. Kamo, já mám AMG GTR. Já jsem měl to Ferrari F něco. FF, asi ne. Oh. Hele, teď si dáme jeden protip, jo? Teď jsme na správné straně zóny, takhle se odhaduje zóna. Napravo asi nepojedem, takže nejspíš to bude tady tím směrem, což znamená, že já se budu rozjíždět, když bude ten finální odpočet a rovnou vyjdeme do zóny. Tohle je můj oblíbený trik, protože spousta lidí se rozjíždí, až ve chvíli, kdy tam je teď, ale vy takhle můžete nabrat prostě to momentum a už vás to jako nehituje a jedete do cíle. A nevíte sice, jaký směr samozřejmě, ale vy se pak takhle jenom jednoduše stočíte a jedete. Přesně tak. Tyjo, to mě štve, jeden duel před koncem. Ne, tohle není nejlepší místo na projíždění. Chtěl bych se dát výhru, ale kámo, to nezvládnu. I když je to ještě dost daleko, to bychom mohli zkusit dojet. Uvidíme, jak rychlý budem. Kámo, já jedu hrozně rychle. Já jedu fakt jako extrémně rychle. Vytoč to. Čekaj, že to nemůže nějak spektit. Kámo, já jsem byl první a teď už nejsem. Jo, teď už zase jsem. Týpek se dosekal asi.
Prosím, prosím, pojeď. Prosím, pojeď. Prosím, pojeď! Prosím, pojeď! Jak ne. Daleko ještě? Kamo, málo, ne, on mě předjel! Ne! Ne! Já jsem dal druhej. Jsem dal druhej. Jo. Ale i tak, já jsem tam měl chybu, kámo. Jak kdybych tam nedostal ten smyk. Škoda, škoda, ale i takhle se dá hrát týmová hra v Eliminátorovi. Škoda, no, ale tak i tak, druhý a 11. místo není úplně špatný. To si myslím, že je dobrý, to si myslím, že je dobrý. Takže teď, pokud budete někdy chtít zahrát Eliminátora s vašima kámošema, už víte, jak na to stačí to dobře odpočítat, napojit se, no a můžete si zahrát v multiplayeru. To si myslím, že je skvělý. Každopádně tohle od nás bude dneska už úplně všechno. Mrzí mě, že jsme nedali první místo, ale druhý si myslím, že je taky přijatelný. Díky moc, že jste koukali. Pokud vás to bavilo, můžete lajkovat, komentovat a vidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně. Čau!